Ahoj lidi, nacházíme se nedaleko Mohelice v obci Moravičany, která patří k nejstarším osídleným místům v okrese Šumperk a je významnou archeologickou lokalitou. Historie Moravičan je velmi bohatá, uvedeme jen střípky. První stopy osídlení pochází z mladší doby kamenné neolitu. První písemná zmínka o Moravičanech je z roku 1249. Během 30leté války celá obec vyhořela. Po první světové válce, kdy byla postavena nádražní budova, se do světa začaly vyvážet slavné olomoucké tvarušky z nedalekých Loštic. V Moravičanech můžete vidět tyto památky a zajímavosti. Kostel svatého Jiří, u kterého se dále nachází kněžská hrobka. Kaple svatého Golgota. Fara se zahradou. A stará škola. Naproti u řeky Čebůvky je mini knihovna svatého Cyrila a Metoděje. U soutoku Čebůvky s Moravou je postaveno automatické stavidlo, chránící před povodní. Přes obec prochází páteřní železniční trať Česká Třebová Přerov. Sousoší Panny Marie, svatého Floriana a svatého Jana Nepomuckého. Náves je osázená rušněmi a nachází se na ní památník obětem první světové války. Starý a nový Mariánský sloup. Kaple svatého Floriana se smírčím křížem. Na území obce se nachází část chráněné krajinné oblasti Litovelské Pomoravy s několika významnými přírodními lokalitami. Severně od obce se nachází Moravičanské jezero Bagr, které vzniklo těžbou štěrkopísku. V obci žije asi 1300 obyvatel. Mějte se všichni krásně, zdraví vás Marek Slavka.